takový volant, takové kormidlo, s kterým se to slovo vytahovalo. A čím víc si točil, tím víc to světlo hořelo. Je to tak? Ty máš moc svého rozhodnutí. Buď to světlo stáhneš, ten knot stáhneš a světlo zhasne. A nebo čím víc budeš následovat Pána, tím víc posuneš ten knot nahoru. A čím víc ho posuneš nahoru, tím víc se rozsvítí světlo ve větší míře. Ve větší míře. Ve větší míře. Nemůžu přestat, pokud to neukončím celou tu lampu. A ještě jedna věc tu je. Ta ochrana toho skladatele lampy. Když byste ji viděli, tak to sklo ochraňuje ten oheň uvnitř. Co tím chci říct? Že nemůžete hořet tak, abyste zabíjeli. Ale musíte hořet tak, ať opravdu svítíte. Aby vaše světlo nebylo zhaslé. Aby vaše světlo nepálilo a nečinilo problém. Potřebujete mít hranice. Hranice. Potřebujete znát hranice. Potřebujete vědět, kde to všechno začalo a kde to všechno končí. Moje poselství dnes pro celé toto společenství. Buďte dobrou nádobou, která je plná oleje Ducha Svatého. Mějte namočené slovo, které bude plynout skrze vás. To způsobí, že se zapálí oheň Ducha. A když budete mít oheň Ducha, potom mějte hranice. Proč? Sůl je dobrá, ale když jí dáš kilo do jedného jídla, celé se to zkazí. Světlo je dobré, ale musíš vědět, kde přijít a kde ne. Řekneš, pastore, jak? Bible říká, že Simeon, Bible říká, že všichni tady tyto lidé, oni byli vedení duchem. A oni uměli přijít k lidem. A to světlo nebylo nadarmo. Osvícovalo lidi a lidské životy. Někteří z vás vytlačujete pomazání, namísto toho, abyste ho přijali. Ježíš řekl, dnes se naplnilo slovo písma a oni ho chtěli zabít. Myslíte si, že to se v církvi neděje? Chci vám říct, že zrovna dnes večer tady se to taky děje. Ty v něho věříš, ale jenom do své schopnosti, která se tobě líbí. A až to přijde za tvoji schopnost a začne Bůh dělat něco, co se ti nebude líbit, tehdy od něho odejdeš. My milujeme Boha jenom tehdy, když z toho, co děláme, se líbí nám. A když se nám to líbí, milujeme Boha. Ale když Bůh řekne ne, změň to, tehdy uhašujeme oheň, stahujeme ten kohoutek, protože už to není jenom víra Boha, už je to, že my musíme něco udělat, my musíme něco pustit, my musíme říct ne, my musíme říct Bože. A toto mnozí lidé křesťané nezvládli. Toto mnozí křesťané nezvládli, protože oni ho milovali, ale jenom do té doby, když po ně Bůh nic nežádá. Na co vám bude světlo? Na co budete lampou? Když nebudete používat oheň. Když nebudete používat oheň. Nechte je tak, nevším místem. Církev, tak jako to většinou říká pastor Míško, netrhejte oděv, ale trhejte své srdce. Protože někteří z vás jste začali novým měchem, začali jste mladým vínem, začali jste s tím slovem života skrze vás. A když Bůh řekl, udělej tohle,
Vy ste nechteli použiť to svetlo, ktoré bylo zapálené ve vás. Podľa Boha. Proč? Pretože šlo jenom o vaše veci. O vaše veci. Niektorí z vás vyčlačujete to pomazanie tady. Vyčlačujete pomazanie tady. V Sheffieldu a v Anglii za 5 minút chcou postaviť zbory, nebojí sa Boha. Za 5 minút chcou byť pastoři. Poslouchejte mě tady, vy si nemůžete hrát s Bohem. Kdo vám dal to pomazání? Kdo vám řekl, že si můžete schromažďovat lidi, vy jste za ně nezaplatili? Byla to krev Ježíše Krista. Ježíš za ně umíral. Kvůli tomu, že máš velkou rodinu, že máš peníze, že můžeš prorajat, můžeš dělat, co chceš. Bůh je spravedlivý soudce. Před Bohem neutekne nikdo. Nikdo. Nikdo z vás neuteče. Co to jsou za služby, které za 5 minut dají kazatele? Co to jsou za služby, že kazatele kouří, pijou a hřeší? Co to jsou za služby, že se nebojí Boha? Kde je bázeň před Bohem? Kvůli vám je jméno Ježíše pošpiněné. Kvůli vám je jméno Ježíše pošpiněné lidi. Kde je Ježíš? Je v chrámě, anebo ho tlačíme ze skály dolů? My chceme pomazání, chceme dary, kvůli čemu? Víte, co znamená služebník? On dá všechno! Opustí všechno! Řekne, Bože, kam mě pošleš, půjdu. Cokoliv požádáš, udělám. Víte, co mu chce? Nehru. On miluje lidi. On za ně drase zaplatil. On je miluje lidi. Toto shromáždění není hra. Toto shromáždění není hra. Chcete mít pocitové setkání? Chcete mít hrací setkání? Běžte a poslouchejte, ty kazatelé ani neví, o čem mluví. Ani neví, o čem mluví. Ani neví, o čem mluví. Oni zvedají ruce a Ježíš nejde. Oni zpívají chvály a Ježíš nejde. Protože on nepřijde tam, kde je hřích. On nepřijde tam, kde je hřích. On přijde tam, kde je svátost. Mnozí z vás jste milovali Boha, ale jenom dočasně. Mnozí z vás jste milovali Boha, jenom dočasně.
svá kolena. Jestliže dnes toto pro tebe není živé, ty vytlačuješ Ježíše, ty ho neznáš. Ty tady chodíš jenom kvůli tomu, že nemáš co dělat v Sheffieldě. Ty tady chodíš jenom kvůli tomu, že si hraješ. Jestliže dnes toto pomazání vás nedá na kolena, tak jste stejný, jako když vyhráli Ježíše z chrámu. Jste stejný. Zvedni svoji ruku tam, kde jsi. Zvedni ji vysoko, ať ji vidíme.
co chcete przyjmout Ježíše, vy co chcete se navrátit k Pánu, přijďte rychle se dopředu. Přijďte rychle dopředu. Dostaneš nový měch. Dostaneš nový měch. A potom přijde olej. Potom přijde knot, slovo Boží. A potom přijde oheň a světlo. V mojom celom živote mení Ježiša Krista.